Takže já vás vítám u tohoto videa a v tomto videu si ukážeme, jak jsem do projektu Mooncamp postavil tohoto robota. Takže první by bylo dobré si asi říct, k čemu ten robot vlastně má sloužit. Takže tento robot má sloužit k tomu, že jakmile bude postavená například na měsíci, jako je za mnou, nějaká stanice, tak tento robot jako takový ten klasický robotický vysavač jim tam bude udržovat pořádek. No, tohle je celý koncept toho robota, každopádně teďka se podíváme na první kapitolu a to je storytime, průběh toho tvoření, všechno jsem se snažil natáčet, takže první kapitola, storytime a tak dále. Takže celé to začalo tím, že jsem si otevřel Bamboo Studio na počítači a našel jsem si tam v Maker Worldu nějaký model nějakého ventilátoru, který jsem samozřejmě instantně otevřel ve Sliceru, sliceoval, šel jsem ho vytisknout a po neuvěřitelných 2 hodinách čekání celého toho tisku, tak jsem samozřejmě, jakmile mi přišla notifikace na telefon, extrémně sprintil až nahoru, kde mám tiskárnu, abych se mohl podívat, že se to naštěstí správně vytisknulo. Takže jsem to oddělal z podložky, našel jsem nějaký random DC motor, co mám doma, a celé jsem to musel dát dohromady. Takže DC motor jsem dal do takové té spodní části, ten rotor od toho motoru se musel ohoblovat, aby na něm dobře drželo lepidlo a celá ta vrtule. Takže jsem to ohobloval, přidělal na to lepidlo a nalepil jsem vrtuli. Potom jsem počkal tak zhruba 4 hodiny, což naštěstí nebylo demotivující, protože jsem měl návštěvu a nemusel jsem na to čekat. Takže potom, co to zaschlo, tak jsem to sešruboval dohromady, vyzkoušel a ono to i překvapivě dokonce fungovalo na první pokus, což je neuvěřitelné. Takže teď, když jsem měl hotový první motor, tak jsem to celé musel zopakovat ještě jednou, kvůli tomu, že jsem se rozhodl, že tam ty motory budou 2. No, takže byl čas na to namodelovat tu hlavní část toho robota. Takže jsem si otevřel Tinkercad, definitivně nejlepší program na modelování, a začal jsem modelovat ten model. Years later. Po asi 150 letech modelování, tak jsem to vyexportoval jako STL, nahrál do Sliceru, sliceoval podložku, dal tisknout a zase po neuvěřitelných 4 hodinách čekání, tak jsem opět věci sprintil nahoru, abych zase mohl vidět, jestli se to vytisknulo. Naštěstí se to zase vytisklo správně a já se musím začít přemýšlet nad tím, jak tam všechny ty komponenty do toho robota uspořádám, aby to vůbec fungovalo. No a nakonec jsem se to snažil testovat, jenže samozřejmě to na první pokus nefungovalo a jo, to jsem dávat nebudu, ani jsem to nenatočil, protože nechcete vědět moje angry issues. Takže po neúspěšném testu jsem asi 4 hodiny hledal závadu, až jsem změřil napětí baterií, které jsem zjistil, že je naprosto pod jakýmkoliv limitem, dokonce mi ty baterky nechtěla dobít ani moje nabíječka, takže jsem ty baterie musel vyskratovat tak, aby se dobily. Takže po neuvěřitelných 4 hodinách, až si ty baterie zase v té nabíječce nabijou, jsem to mohl zkusit znovu testovat. Což naštěstí už fungovalo, čím se dostáváme k další části tohoto videa, a to je popis toho celého vysavače a testování, ukázka, jak to funguje a tak dále. Takže už první věc, kterou tady určitě můžete vidět, tak je tenhle ten obrovský DC motor a tahle ta obrovská platforma. Když to nakloním z nějaké strany, jo, tak tohleto celé, to červené, toto a je tady s tímhletím, je celé dohromady jedna platforma, která vlastně slouží k tomu, aby přesně tady ze spodu tak nasávala veškerý vzduch. Tady tímhle otvorem, to jde přesně tadyma, takhle sem, do téhleté části, kde tady je nanofiltr z roušky, tady tahleta věc je nanofiltr, ve kterém se zachytávají všechny ty nečistoty a to celé se zachytává ještě v té dolní části.
Další věc, které se tady všimnete, kromě té nasávací části, tak je určitě tahleta vývojová deska, která to celé řídí. Je to ESP8266, neboli Note MCU deska, konkrétně tady tahleta. No a což nás dostává k další části, a to jsou motory. Pokud to vysunu s tama, tak tady můžete vidět, je to takový ten typický motor, který se dává do většiny robotů. Takže další část, možná si říkáte, jak asi ty motory ovládám. Tak tady v této části je H-můstek, kterým to ovládám. Zase přesný tip vám dám do popisku, abyste věděli. A možná si teď říkáte další otázku, a to jak ovládáš ty motory. Tak to ovládám pomocí klasického, jenom hloupého relé, které je tady tohle. No a možná se ptáte na poslední otázku, a to logicky jak to napájíš. Tak tady v této části tak je battery pack, už možná teďka poznáte, co to je. Je to battery pack s 2 lithium-iontovými bateriemi s napětím 3,7 V. Takže tohle by bylo k popisu toho robota. Vizuálně potom vypadá takhle. Samozřejmě nesmí mu chybět nějaká kreativní dekorace, které jsem vytvářel. No nicméně teď je čas na to udělat test tady tohoto robota, ukázat si, jak celý funguje. Takže když se na tohoto robota podíváme, tak tady u těchto baterií se tady nachází tento vypínač, kterýmž tohoto robota zapnu. Tak jak můžete vidět, tak tady se rozsvítilo světýlko od H-můstku. No a já teďka, když půjdu na počítač do nastavení Wi-Fi, tak už jsem to tady samo připojil. Jsou tady obě Wi-Fi s názvem ESP-AP. A pokud půjdu na defaultní IP adresu každé ESP desky, tak tady je stránka, přes kterou můžu ovládat celou tu desku. Pokud v tuto chvíli stisknu na počítači Včko, tak robot pojede dopředu, Sko dozadu, Ačko se otočí doleva a Dčko doprava. Takže pomocí VASD ho můžu ovládat a jezdit s ním jak chci. No a pomocí mezerníku tak zapnu vysávání. Můžu zapnout vysávání a teďka můžu s robotem jezdit a vysávat s ním, kde potřebuji.